Smutinic. Já teď poděkuju cymbálové muzice Olina, protože přichází výměna stráží a přichází cymbálová muzika Burčáci. Mladí Burčáci. Stále mladí. A jinak pro ty třeba, co nechodíte tak často na verbuňky, tak každý verbíř si má možnost vybrat cymbálovou muziku někdy ze dvou, někdy ze tří. Je to i díky tomu, aby ta cymbálová muzika mohla být třeba z toho regionu, z kterého je verbíř, aby i takové detaily verbíři třeba někdy musí řešit. Tak Zdeno, jsme připravení? Dobře, tak probíhá lazení, ale já toho využiju a pozvu sem Martina Valentu. Martin Valenta je jeden z nejsympatičtějších verbířů, alespoň co se týká rozhovoru. Když jsem ho s ním měl, tak byl velmi otevřený. Říkal mě, že cifruje rád, protože může být v kroji. A když jsem se ho ptal, kdo je jeho verbířským vzorem, tak říkal Erich Verbábl, Jakub Tobala a ty. Ale nevím, jak se jmenuješ. Takže Martin Valenta, jinak mimochodem, Martin na to jde vědecky, jo, na ten verbuňk. On si písničky vybírá na YouTube, jo, tam si to vždycky jako schlédne, ale tím to nekončí. Má babičku, která ho nahrává vždycky, když verbuje na tablet, jo, a potom to spolu jako rozebírají a hodnotí a ladí ty správné kroky. Tak jak se jim to povedlo letos, tak to teďka uvidíte od Martina. Tak Martine, pojďme na to. Martinu Valentovi z Modré a za náma už přichází Jakub Sabáček, který přijel z Vacenovic, je mu 9 let a ptal jsem se ho, co je jeho největším snem. Jeho největší sen je vyhrát. Ale pozor, mu už se to totiž jednou podařilo, už jednou vyhrál a tak ten sen byl sladký, že by se ho rád zopakoval. No, a když to vyhrál posledně, tak mi říkal, že teda jako hodně oslavovali, jo? Že oslavovali teda šampaňským, že? Nejvíc oslavoval brácha, že? Bylo to tak, že?
Jo. Paráda, tak to mám tady napsané dobře. Jinak jeden z dalších hostů je, že by si přál být rybářem. Tak třeba se někdy potkáme u vody a chytneme spolu něco velikého. Tak jo, Jakube, pojď do toho. Martin Brandt s písničkou Kam se mě ten grajcár děl a přijel k nám s Veselí nad Moravou. Decifruje se jenom v Dolinečce, v Hanýsku, ale taky ve Štěpničce. A konkrétně pan učitel Berťa ze Štěpničky mu vybral tu písničku, kterou teďka bude zpívat. A co mě na něm nejvíc zaujalo, tak Martin říká, že jeho největším snem je být slavným šohajem. Jo? Šohajem, který prostě cifruje, zpívá a je slavný. Tak já si myslím, že už to máš pořádně nakročeno, tak teď se teda staň tím slavným šohajem. Pojď na to. Yeah.
Brandt z Veselí nad Moravou. Děkujeme. A teď už přichází Dominik Kolařík, kterému je 8 let, je ze Starého Města a zaspívá písničku Jsou rodiče. Dominik by chtěl jednou být záchranářem a kdyby vás zajímalo, jak se vybírá písničky na verbuňk, tak taky přes YouTube, jo? Taky patří mezi ty moderní verbíře, co se inspirují nejenom už v knížkách, ale také na internetu. Jinak cifruje doma s rodiči, kteří mu hodně pomáhají a říkal, že sem přišli babičky, dědečci, všichni známí ho podpořit, tak mu pořádně na začátek zatleskejte, ať se mu dobře cifruje. Tak Dominiku, ať se ti to podaří. Kolařík ze Starého Města a já už bych tady rád přivítal Lukáše Tomečka, který přijel z Ratíškovic a bude nám zpívat na těch panských lukách. Lukáš trénuje i s bráchou, že? Trénuje u strýca a mají takové zvláštní tréninkové metody, jo? Třeba když chcete být dobrý verbířem, tak musíte soutěžit, kdo nejdíl vydrží stát na jedné noze. Máte tam ještě nějaké další takové cviky? Toto je ten hlavní. Dobrá, tak jo. Tak Lukáši, je to tvoje. Ať se ti to povede.
zahráte Lukáši Tomečkovi z Ratíškovic. A přichází poslední vervíř z první kategorie. A ten je Martin Šimík z Kostela nad Moravou a bude zpívat písničku Pod tím naším okénečkem. Ptal jsem se Martina, co by se stalo, kdyby vyhrál. Tak mi řekl, že by byl šokovaný. A hned potom šokoval mě. Protože tento malý verbíř, vážení dámy a pánové, tak tento malý verbíř učí už verbovat dokonce svého taťku. Davida Šimíka, jo? Tak jsem se ho ptal, jak to taťkovi jde, a říká, no tak jako podle nálady, no. Říkám, a co bys mu dal za známku? Říká, no jedničku, protože se snažím. Tak, možná bys měl taťkovi říct, až se přihlásí do dospělých verbířů, kdyby to náhodou dneska vyšlo. Rozumíš, ještě ho trochu potrénuješ a půjde to. Jo? Tak výborně. Martine, uzavíráš první kategorii, poslední verbíř z první kategorie, tak dej do toho úplně všechno a ať se to povede. Z Kostela nad Moravou. Tleskáte poslednímu verbíři, který uzavřel první kategorii. Ještě nás čekají dvě kategorie, druhá a třetí. A